mám taky červený oblečení. Za první týden vánoční sezóny přepravila zásilku na 2,5 milionu zásilek. A tady na to nový depo dostali novou posilu v podobě Pac-Manu. Jsou taky malí roboti, kteří jim pomáhají v rozstřiďování zásilek. Uděláme si takovou challenge, kolik dokážou rozstřídit zásilek za jednu hodinu. Tak jdeme na to. Ty jo, to je pořádný auto tohle. To převeze hodně zásilek. Jirka, těší mě. Tomáš, Jirka. Těší mě. Tomáš to celý vymyslel se svým týmem. Během 3/4 roku, se dá říct. Během 3/4 roku vzniklo něco takhle krásného. Tome, kolik to zvládne zásilek za hodinu? Protože to je dnešní challenge. Dneska jde dnešní o to, challenge, kolik to zvládne zásilek za hodinu. A to je, teď jde o to jako reálně, kolik to zvládne. 8243. Já si myslím, že to bude 8127. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedeme, můžete začít! Ty, to je super, ne? Jak je to, jak jsou to prostě ty roboti, tak to jdeš, jedem a jede. A oni jedou. Ty, to je skvělý. První 10 minut máme za sebou, jdeme se podívat tady do Velína. Kolem 8000 za hodinu. 8000 za hodinu? Ty jo, tak to bych možná mohl dát. Každá zásilka na sobě má štítek, ano, teď vidíš, ano, jak, ano. Jak pípla dáma, a přesto ten systém pozná, kam ta zásilka je určená. Systém řekne robotovi, jeď mi do Brna, a systém například ví, že skluz, který míří do Brna, je někde tamhle. Takže robot se sebere a jede do Brna. Hele, tady máme C25. Jsou tady C25, no jsou. Funguje to? Hned to sem dávám. Výborně. Víš, kolik najezdili už? Kolik? 26 000 kilometrů. Ne, fakt. Ano. OK. Nechal jsem se sem poslat robota. Přilepíme na něj totiž GoPro, který mám tady sebou. A uvidíme pohled tady toho zázraku. Prý, tak si pamatuju číslo. A robot odjíždí, to jak nějaká hra. On se mi ztratil. Moje GoPro. Není. Taky ne. No, on je zas prý. Neviděla jste moje GoPro? 027, kde seš? 32 minut, něco lehce přes půl hodiny nám zbývá. Skoro 4000, jsme v půlce. Takže to vypadá, že to bude hodně těsný tohle. Na vašem Instagramu to bylo, že jestli to nebere jako lidem práci a za chvíli tady nebudou vlastně pracovat vůbec lidi, ale budou to pracovat jenom roboti. Jak tohle funguje? Jestli to něco lidem bere, tak ty kilometry. Ty lidi běhali na určitým prostoru. Takže pípli a běželi k tomu boxu, ano, tam to dali. Ano, když měli lidi krokoměr, ano, tak desítky kilometrů za směnu. Mám trochu strach, hele, nějak nám to jde moc rychle, musíme to i trošku zpomalit, jo? Já mám taky červený oblečení, takže jsme vlastně jako... Tak je, máš štítek, a který kód? Tenhle? Tenhle určitě. A jede. Nemusí nějakou menší zásilku. Tak jeď, šťastnou cestu. Jsem tě viděl, jak jsi nakládal. Trošku jsem to zpomalil, co? No právě. Hele, za tu dobu, co vy jste naložili jich asi 5, tak slečna tady jich měla asi 20, jo? 18 minut. 5600 zásilek. Místní rekord mám. Přes 2000 zásilek už má dneska, jo? Děkuji. Fandíme. Dívej. Tady to máš jako na dlaně, tady s tím výhledem. Každá ta zásilka má ten svůj cíl, to je prostě šílený. Tomáš už je trošku nervózní. Hledá další zásilky, nemůže najít. Já to zvládnu. 6600 zásilek a 10 minut. Ještě pojďte. Poslední minuta. Každá zásilka se počítá. Jedem. Dvě minutky. To dáme. Tohle je krásná klec, tady jich bude hodně. Minuta a 30 vteřin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Ty kráso! Tak, Tome! To není možný tohle!
Já jsem, dodívej! Ne! Nahoru! Já jsem sem přišel a bylo tam 8... Bylo tam 8127. A teďka taky dojeli ty roboti. To si děláš srandu. Gratuluju ti. Děkuju. Vyhrál jsi. Ale... Bylo ale... to... Snažil jsem se, seč to šlo. Tak máme hotovo. Dnešní challenge je u konce. Tomáš vyhrál, ještě jednou tímto videem alespoň takhle gratuluju. Doufám, že se vám video líbilo, že jste se taky třeba dozvěděli něco novýho a zajímavého jako já. Pokud jo, nezapomeňte dát like a odběr tady na kanále Zásilkovny, červená barva. A my se na vás budeme těšit u nějakého dalšího videa. Čau. Jedeme tam, podíváme se na to. Takže nejedu, protože jsem se tam dal neutrál. Dobrý den. Já jdu tady dneska na natáčení. Jestli mě pustíte teda. To bude dobrý. To bude dobrý, kámo. To bude dobrý. Dobrý, můžeme rozjet. Jo, to jste vy? Pardon. Mě zajímá, kde je moje GoPro teďka.